Dobré dopoledne, vítám vás na mši svaté 26. neděle v Mezidobí. Zaprvé vyřizu pozdrav od sester bosých karmelitek z Dačic, u kterých jsem teď týden byl, a modlí se za vás také. Za druhé, dnešní sbírka je celá věnována na oběti povodní, tak na ně prosím mysleme i při mši svaté v modlitbě a pak třeba taky obsahem peněženky, až budete vycházet z kostela. Pojďme si uvědomit, že nutně potřebujeme Boží odpuštění, pojďme o něj prosit a svěřme se Bohu, o kterém věříme, že je dárce života. Čtení ze čtvrté knihy Mojžíšovi. Hospodin sestoupil v oblaku a mluvil k Mojžíšovi. Vzal vzducha, který spočívala na něm, a dal ho 70 mužům starcům. Když na nich duch spočinul, dostali se do prorockého vytržení, ale později se to už nestalo. Dva muži z nich zůstali v táboře, jmenovali se Eldad a Medad. I na nich spočinul duch, neboť byli mezi těmi, kdo byli písemně určeni. Nevyšli však ke stánku úmluvy a dali se do prorokování v táboře. Tu přiběhl jeden chlapec a oznámil Mojžíšovi: Eldad a Medad prorokují v táboře. Jozue, syn Nunův, Mojžíšův služebník od mládí, řekl: Pane můj, Mojžíši, zabraním v tom. Mojžíš mu odpověděl: To tak žárlíš kvůli mně? Kéž by Hospodin udělal z celého národa proroky, kéž by dal Hospodin spočinout svému duchu na nich. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Nuže tedy vy boháči, plačte a naříkejte nad strastmi, které na vás přijdou. Vaše bohaté zásoby hníjí a vaše šatstvo rozežírají moly. Vaše zlato a stříbro rezaví a ten rez bude svědčit proti vám a stráví vaše tělo jako oheň. Hromadili jste si majetek i v tyto poslední dny. Ale mzda, o kterou jste ošidili sekáče, kteří vám požali pole, tam mzda křičí a křik vašich ženců pronikl k sluchu Pána zástupů. Na zemi jste hýřili a odávali jste se rozkoším. Krmili jste se i tehdy, když už nastávala řeš. Odsoudili jste spravedlivého a připravili ho o život. A on se vám nebrání. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Jan řekl Ježíšovi: Mistře, viděli jsme někoho, jak vyhání zlé duchy ve tvém jménu. Bránili jsme mu, protože není tvým učedníkem. Ježíš však řekl: Nebraňte mu. Přece žádný, kdo ve jménu mém vykoná zázrak, nemůže pak hned o mně mluvit špatně. Kdo není proti nám, je s námi. Kdokoliv vám podá číši vody, protože jste Kristovi, amen pravím vám, nepřijde o svou odměnu. Kdo by svedl ke hříchu jednoho z těchto nepatrných, kteří věří ve mne, pro toho by bylo lépe, aby mu dali na krk mlýnský kámen a hodili ho do moře. Svádí-li tě tvá ruka, usekni ji. Je pro tebe lépe, aby zvešel do života bez ruky, než abys přišel s oběma rukama do pekla, do neuhasitelného ohně.
svádí-li tě tvoje noha, usekni ji. Je pro tebe lépe, abys vešel do života bez nohy, než abys byl s oběma nohama uvržen do pekla. Svádí-li tě tvoje oko, vyloupni ho. Lépe, abys vešel do Božího království jednooký, než abys byl s oběma očima uvržen do pekla, kde jejich červ nehyne a oheň nehasne. Slyšeli jsme slovo Boží. Opět přítomné děti, které ještě nedokážou poslouchat kázání, zvu, aby se odebrali tady do předsíně uprostřed katedrály, protože tam bude pro ně připraven program. Jen věřme, že jak je vždycky ten program inspirovaný evangeliem, takže dnes se nebudou sekat ručičky, nožičky a vyloupávat očička. Evangelium začíná tím, že učedníci přichází za Ježíšem, že kdo si v jeho jménu vyhání zlé duchy a chtějí po Ježíši, aby jim v tom zabránil, protože přece nepatří mezi jeho učedníci ti, kteří to dělají. A Ježíš jim tam říká, kdo není proti nám, je s námi, nebraňte jim. Kdo není proti nám, je s námi. Řekněme si k tomu rovnou, že když se církev rozhlédne po světě kolem sebe a vidí třeba někoho, kdo v Ježíšově jménu vyhání zlé duchy nebo něco jiného, takže jí hrozí v postoji k tomuto světu dva extrémy. Každý na opačné škále spektra. Jeden ten extrém je dán naší pýchou, druhý extrém naší falešnou pokorou. Ten jeden extrém bude takový postoj, že Bohu patříme my a všichni, kdo jsou tady za hranicemi zdí této katedrály, tak ty jsou mimo, tudíž Bohu nepatří. My jsme ti, kteří patří Kristu a všude kolem je svět, který Kristu nepatří. A ten druhý postoj na tom opačném konci spektra, tak je takový postoj, že je to vlastně jedno, jestli je člověk křesťan nebo jestli není křesťan, protože všechno nakonec spočine v Bohu a mě přibližuje Bohu třeba svaté přijímání a tebe zase přibližuje Bohu třeba objímání stromů, tak to oba dělejme, protože je to vlastně totéž. No a někde mezi těmito dvěma extrémy se pohybuje Ježíšův pohled, kde říká učedníkům, kdo není proti nám, je s námi. Už to tady zaznělo, když se má definovat rozdíl mezi církví a sektou, tak je mnoho různých věcí, podle kterých se to pozná. A jedna z těch věcí, která určuje rozdíl mezi církví a sektou, je pohled na hranice tohoto společenství. Sekta to má jasné, hranice jsou jasně dané. Je jasné, kdo je uvnitř a je jasné, kdo je venku. Ti, kteří jsou uvnitř, patří Bohu, ti, kteří jsou venku, Bohu nepatří. Kdo není proti nám, je proti, teda kdo není s námi, je proti Bohu. A církev to má jinak, hranice církve jsou rozpité do ztracena, podobně jako když malujete akvarelem a namočíte štětec do vody a teď tu čáru rozpijete. Je jasné, kdo je uprostřed církve, ale už není tak úplně jasné, kdo je mimo. Protože kdo patří do církve? No tak ti, kteří chodí v neděli do kostela a přistupují ke svátostem. Dobře, tak to je jasné. A co když někdo chodí v neděli do kostela a z nejrůznějších důvodů ke svátostem nepřistupuje? No tak taky patří do církve, samozřejmě, že ano. A co ti, kteří se ještě nenechali pokřtít a připravují se na křest? No tak taky nemůžeme říct, že jsou mimo. Že jsou za hranicemi církve, samozřejmě, že tam taky nějak patří. A co ti, kteří jako hledají a přichází sem a různě jsou tady za sloupy této katedrály, aby v nestřežený okamžik přišli a v nestřežený okamžik zase odešli, protože už je to přestalo bavit,
no tak taky jsou asi nějak jako zaměřeni na Krista a nemůžeme říct, že jsou mimo hranic církve. No a co ti, kteří ještě ani nepoznali Boha a jak skauti hledají nejvyšší pravdu a lásku a ještě nepoznali, že ta pravda je s velkým P a ta láska je s velkým L, no tak taky nemůžeme říct, že jsou někde mimo hranic církve a taky do ní svým způsobem patří. A tak to postupujeme dál a dál, až Karl Rahner, velký teolog druhého Vatikánského koncilu, tak nakonec označí i některé příslušníky jiných náboženství než křesťanství za anonymní křesťany, protože řekne, že to, co je dobré a správné v těchto náboženstvích, tak je přece zaměřeno na Krista. A Evangelium k tomu dodává, že každý, kdo mi podá číši studené vody, protože jsem Kristův, tak vlastně je svým způsobem můj bratr nebo moje sestra a nepřijde o svou odměnu. Každý, kdo mi podá číši studené vody, i pokud nebyl pokřtěný. Znáte všichni ten vtip o faráři a autobusákovi, jak se sejdou před nebeskou branou, protože oba dva zemřou v jeden okamžik. A teď je tam debata, kdo tam vstoupí jako první, a svatý Petr rozhodne, že první půjde autobusák samozřejmě, protože když on řídil, tak se všichni modlili, kdežto když farář kázal, tak všichni spali. A ten vtip nemá být jenom pro pobavení publika, ale snad se za ním ukrývá také pravda, že autobusák může být někdy blíž Bohu než farář. Chesterton takto glosuje slovy, že se mu na křesťanství líbí to, že křesťanství tvrdí, že komorník papeže může být mnohem blíže Bohu než papež. A křesťanství tvrdí, že komorník papeže se může dostat do nebe a papež se může dostat do pekla. Není to tedy tak, že musím být nutně Bohu blíž než můj nevěřící soused, který do kostela nikdy nepřijde. Ano, samozřejmě, že svátosti jsou obrovská věc a modlitba je obrovská věc a mše svatá je obrovská věc a patření Kristu je obrovská věc. A že pokud jsme dostali nádobu na Boží milosti, tak jsme dostali vědro, do kterého se toho vejde teda pořádně. A soused, který bydlí vedle ve vchodu, má možná náprstek. Ale klidně je možný, že ten soused, který bydlí vedle ve vchodu, ten náprstek bude mít plný vody a v tom mém vědru nebude ani kapka. Protože jedna věc je plnost prostředků a druhá věc je, jak ty prostředky využiju. Jedna věc je mít plnou nádobu a druhá věc je, jestli tu nádobu spouštím do živé vody a jestli z ní piju. Půl litr je samozřejmě větší než štamprle, ale ta štamprle může být plná piva a v tom půl litru může být jenom kapka. No a pak je tu ještě ten obraz Evangelia o těch useknutých rukách a nohách a o těch vyloupnutých očích. No a samozřejmě, že zaprvé se tím chce říct to, co nás napadne jako první, když to slyšíme. Není to dětská hra, jde o všechno. Jestliže se člověk ptá po Bohu, tak je to ta nejdůležitější otázka jeho života. Všechno ostatní vzhledem k tomu je zanedbatelné. Ten nejdůležitější směr lidského života a to nejdůležitější, co člověk může dělat, je hledat Boha. Ale pak je to taky ta představa nás křesťanů, kteří zřejmě tedy nekráčíme směrem k Bohu jako nějaký elitní vojenský oddíl v nežehlených uniformách, kteří mají stejný krok a srovnaný krok a dívají se stejným směrem a salutují. Ale je to představa nás křesťanů, kteří na cestě životem jsme občas, pokud jsme vzali vážně evangelium, někde ztratili nohu a místo ní máme dřevěný pahýl, nebo ztratili ruku a místo ní máme kovový hák, nebo přišli o oko a místo toho máme černou pásku a jdeme za Bohem ne v nažehlených uniformách, ale v roztrhaných hadrech,
protože tu a tam jsme díky naší slabosti a díky tomu, že se nám mnohé nepovedlo a díky tomu, že jsme někde utržili nějaký šrám, tak jsme o něco přišli a rozhodně nejsme ta elitní vojenská jednotka, spíš ta banda potrhaných ubožáků a chromých mizerů, kteří někde o berlích se vláčejí. A jestliže jsme na začátku, kdy jsme ještě pochodovali, měli pocit, že někde vzadu za tím naším elitním útvarem kulhají ti, kteří nám podali číši studené vody, dobře, tak ať tedy jdou a ať tam někde pajdají za tím naším vojenským útvarem, který má srovnaný krok, tak teď už je to jinak. Teď už jsme všichni kulhavci a mrzáci a invalidi a používáme francouzské hole a berle a vozíčky. A nakonec k Bohu nedoputujeme, jak ti elitní vojáci, kteří možná někde nechají otevřenou škvíru, aby proklouzli i ti, kteří podali číši studené vody. Ale všichni k Bohu doputujeme jako ti, kteří potřebují nutně uzdravit. Ne jako ti s vypnutou hrudí, kteří očekávají pochvalu před nastoupenou jednotkou, ale jako ti mrzáci, kteří potřebují uzdravit svoje rány. Protože k Bohu doputovali jak jinak, než s useknutýma rukama a nohama. Pán s vámi. Na přímluvu Matky Boží Panny Marie, svatého Václava a všech našich zemských patronů a patronek, ať vám žehná všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.